já jsem Maki a vítám tady další do Robloxu, tady s Vandou. Čau. A tady s nějakou velkou rybou, která má fakt cool zuby. Dneska tady máme oby, vodní oby od Niky, hned takhle na začátek Niky, příště až někdy budeš něco psát, tak si zkontroluj pravopis, protože tady nebudu ukazovat, je taková hrubka, ale to nevadí, bomba to nevadí, velká, ano, nevadí, pokud budou chyby, ale už teď, co se mi líbí, tak je ta voda. Někde jsem říkala, že se mi strašně líbí tohle pozadí, myslím, že teďka to bylo i u Iris, ale tam se to nehejbalo. A co je hezký, tak jsou tyhle ty mušle, nebo oni se tomu říká. Jo. Jinak, ale prostě je to mušla, jo, chápeme se. Ale Maki, mám prostě jeden dotaz nebo jednu věc. Než začnem, musíme se pořádně namastit. Namazat. A klikneš, ono to udělá divný takový zvuk, jak kdyby si prostě to začala... Tak buď ticha. Jo, takový nepatrný to, ale to asi neuslyšíte, já to tam slyším teda jako úplně strašně moc taky potichu. Jo, takový otevřený, teďka to tam možná bylo slyšet, nevadí, my se do toho pustím, já to teda dám z ruky, máme tady žádný. To mi trošku připomíná, teďka jsme s Vendou tak jako scrollovali, moc se omlouvám, když někdy napíšu špatný Y, no, pravopis mi moc nejde. Všimli jsme si, ale to vůbec nevadí. Jednou do budoucna to vypiluješ, věř tomu, i nám to dělá problémy, já si říkám, ty bojko, jak se to píše, jo, takže v klidu. Dobře, jinak, ty běž teda tam, já jdu sem. Jasný, čekujte, někde nepůjde, to nevadí. No a co chci říct, s Vendou jsme se teďka nedávno koukali, že je všechno v moři, protože co si budeme, pokud nevíte, tak moře, většinu moře nemáme vůbec prozkoumaný. A je cool, že čím níž jdete, jakože prostě to byla jedna stránka, to je jedno, tak prostě strašně málo věcí tam je objevených, což je cool, protože pak když si člověk řekne sakra, co tam bude ještě jako je, tak... To je cool! Ne, že ne, kdo to neví, tak já mám strašně jako moře obecně dělat jako záhady a co tam je, tak mám ráda. Ráda koukám i na nějaký strašně dobrý dokumenty, teda když jsou propracovaný, jo. Takže tak. Maki, máš ráda kapry celku? Jo. Teda maximálně na talíři. Když to plave okolo mě, tak se mi to jako moc nelíbí, upřímně. Tak víte, když se to o vás jako otře nebo tak, to jako ne. Jinak ty už to našla. Co jsem našla? Ten teleport. Já jsem tam šla rovně jenom... Aha, tak to je divný, já ho nemůžu celou dobu najít. Jaha, no ona tam psala, že občas teleporty nefungují. No, mi to teďko portlo úplně totálně někam. Počkej, minutku. No, počkej, kde seš ty? Já tady na takový... jako další stage, kde projdu jenom jeden takový mostík. Aha, no tak mi dej minutku, protože mě to portlo úplně totálně někam na nějaký konec story, takže já to musím projít. A možná když půjdu na nějaký teleport, tak mi to portlo se ještě k tobě. Já nevím, těžko říct, viď? Jasný, chápu, tady je dost jako ostrůvku, jo, my jsme tady se asi... Jo, vidím tě, Vendo! Já jsem tady, no, tak běž dál, no, nevím. Co, tak běž dál, no. Včera se k Vendovi dostaneme, já teďka... A... Jo. Znova, ještě, dobrý. Jo, tak jsme se dostali spolu. Tady budou story, okej, je to asi jedno, kam půjdeme, na jakou stranu. A budeme mluvit zase každý z nás? Ano, samozřejmě. Maki, pojď si zaplavat. Vážně chceš plavat tady? Vážně chceš být tady? A ty máš toho plameňáka, ty neusnej! Tam je tvrdý i jo. Teďka by mě vlastně... Ačkej, vážně chceš být tady, to je jako kdybych chtěla mlátit tady jako tu zeď, jo, nebo plameňák. Makinu tady zbiju a víc mě nejlepší hláčeš na ty moje plavky. Všimni si toho proužku na té noze. Ježiš, a jo. To je hrozený. Vypadá divně. Dobrý, a jinak, dobrý den, kdybyste něco potřebovali, tak mi řekněte. Alespoň je to čistá voda, ale řekla mi, že kdybychom tam skočili do té vody, tak nás to otáhne někam do hája, už se nevrátíme. Na pustý ostrov nás to odvede. No, ten prout je hrozně rychlej, že jo? Niky má zajímavé plavky a zajímavé boky, takový jako boky Kardashianky, jo? Ne, že ne? Jo, no. OK, no. My jsme... Tady máme dokonce WC, časy na WC. Můžu jít fakt na záchod, jo. Já si myslím, že kdyby tady začalo jako pršet, jo, představte si to. Začalo by pršet, takže by vám vlastně pršelo sem na tohleto všude. A si vemte, tady, kdybyste něco dělali, tak by vám to začalo takhle týct pod těma nohama. Ježišmarja, ne! Dobře, prej, počkej, to musíš ty nejdřív.
Počkej, jo, tady jsem. Mendo, pomoc mi do vody. Pomoc nebo pomoz? To je pomoc. Já měl by být pomoz, ne, mi do vody. Nebo jako, já nevím, to je jedno. Spíš bych to napsala, Mendo, pomůžeš mi do vody, jako asi jako s ním no. Spisovněji trošku. Dobře, nicméně, nevím, jestli ti pomůžu. A ještě k tomu jestli s tvrdým a dobře. A nicméně, Niki, tak si jdeme nahoru. Jasně, takže zase Niki bude taková ta jakože, že ignor nebude nám pomáhat v ničem, jakože, že taky ten plavčík na prd. Když to řekl blbě. Jo, plavčík na prd, to je pravda. No jako, co si budem? Pokud jste někdy byli v nějakém akvaparku, nebo ne akvaparku, ale třeba na plavečáku jenom, třeba když jste v nějakém menším městě nebo takhle a jsou tam plavčíci přes léto, tam jsou většinou studenti, protože jsou na brigádě. Ve svých 15 letech, tak jsem tam měla pár jako vyhlídlých jako kluků a všechny holky tam na ně koukaly, jo. Takže... Jo, fakt. Jo, jakože fakt, příště až tam budem, tak ti ukážu přesně, kde seděli. A vždycky, když se přemysťovali ty plavčíci, protože oni se vždycky za nějakou hoďku přemysťují na jiný stádium, tak vím, že vždycky po ním šla nějaká holka, která byla vždycky úplně taková, která to berala jako hodně vážně a všechny tam strašně sekírovali, takže všichni se pak přesunuli zase jako k němu. Chápu, takže to bylo něco podobné jako ve Stranger Things. Jo, přesně tak, já teďka úplně přemýšlela sakra, kde je nějaký plavčík, ale jo, přesně tak. Ach, bože, nicméně, haha, Maki spadla, promiň. Vendo, proč si mi nepomohla? No, a co Niki, hele, prej, to je nádherný klid, ježiši. A očividně, Vendo, ty jsi už nemehlo a spadl jsi tam za mnou. Ne, nepomůžu, jo. Ty jsi mi taky nepomohl, Maki pomoct, a Niki, co tam dělá Niki? Mňam, mňam, zmrzlina. Teďka to vypadá, kdyby si už štrádovala k tomu záchodu. Takže ta zmrzlina jí pěkně prohnala. Ano, přesně tak, to jsem chtěla říct, sorry Niki, ale my si z toho musíme udělat srandu. Dobře, je. Jsme na pustém ostrově, počkej. Počkej, já díky, už jsem předtím byl. Já ještě ne, tak ticho. Maki, mám pro tebe špatnou zprávu, musíš najít teleport. Ty jsi tady hledal ten teleport, já čeho? Ho měl z druhé strany totiž. Dobrý, tak najdeme. A to je právě na tom nejdivnější. No dobře, tak nevadí. Jako ten teleport je vidět nebo ne? Ne. Není vidět. Okej. Tak to bude trošku oříšek, bych řekla, protože takový to... A na nic neklikám, prostě musím přejít. Asi jo, no. Doufám. Já jsem večko napsal teda, jakože potřebujeme asi pomoc s tím teleportem, protože ne, že ne, ale je to takový chaos. Chápu, nechceš ho hledat. Jo, tady je byl Venda, už to vidím, kde byl Venda. No já jsem to obskočil teďko předtím, víš. Jo, jasně, takže ty jsi ho našel, chápu. No jako, když takhle není vidět a vlastně nevím, jestli musím klikat nebo přejít přes to. Což jsou dvě možnosti, že jo, protože to si bude někdo dělat teleport, že přes to musíte přejít a někdo se... To. Dobře, prej, že to je na stromě na mé straně, ale... Já jsem si myslela, že to bude na stromě, ale já jsem ve stromě. Já nevím. Tak budem tady skákat na všechny, dobrý, tak tam jsem nedoskočila. Na všechny stromy a třeba ho tam najdeme, jo. Jinak víte, co je vtipný. Tady jsou v podstatě klasický stromy nebo palmy a pak tam najdete jeden smrček. Smrček. Tady čum, tady je prostě smrk nebo prostě nějaký jehličňák, jo. Už mě přichystají na vánoční update. Jo, tak už tak to je chytrý v celku, jakože jo. Okej, teleport jsme našli, Barčena musela pomoct, protože my jsme byli prorodní. A ne, že ne, mě by nenapadlo skákat do vody někam, bylo to ještě tak ve vodě. Chtěla jsem říct, že vás tam dostanu, ale... Já nechci říkat, ale mi to zase portlo zpátky někam úplně do řitě, jo? Ježíš, já jsem nějakým houbojivým v světě. No, musí se resetovat prostě zase nějaký port úplně někam jinam. Já nechápu, proč tam jsou dva porty vedle sebe. Taky ne. A hlavně já teďko nevím, jako kam zas mám jít. Ježíš, teďka jsem na začátku. Já nevím, kam mám vlastně asi skočit. Ježišmarja. Hej, holky, nedělejte ty porty takhle vedle sebe a že vás to vždycky může portnout vždycky zpátky. To pak úplně dělá bordel jak hovado. No, dostala jsem se tam zpátky, když dáte kameru jakoby pod tu vodu, tak tam trošku vidíte takový malý čtvereček, takže kdybyste to hráli. Tak se nám tady z ničeho nic objevil speedrun, okej. Z ničeho nic? Ničeho nic, doufám, že bude jednodu. To vidím, jak je. Ale no. Umřela jsem. Dobře, ani řízek ho nedal, tak je to v pohodě. No, ale pohoda.
A já taky ne. Tak to je dobrý. Tady na tomhle to umřel. Je. Ah! Ty jsi umřela taky? Jo, já vždycky neumím bichtat to, kdy mám skoč. Jsem se na začátku. Dobře. No, nevím, jak to bude vypadat, až to budu stříhat, protože je to takový chaotický. Takže budu doufat, že z toho vyjde něco poděk, na co se dá koukat. Ježišmarja Maki. Dobře. Teleport je tady, checkpoint a teleport. Prosím, Řízek tě tady chce natřít. Mm. Prej, Maki v plavkách, já jí natřu. Prosím, co to teď dělá? Počkat, abyste pochopil, no to říkat nebudu, to je jedno. Takže Venna mě chce namazat krémem a já, že by to bylo super. Já jsem se zrovna jako nejsem ten typ, který by se opaloval, jo, můžete se všimnout, že jsem zrovna sejroš celkem. Takže jakože je pravda, co mám opálený, tak jsou nohy a takhle když sundáte ponožky, vypadá to hrozně děsně, jo. Představte si, takhle máte nohy, takhle vám začíná noha, jo, sundáte ponožku a přímo ta celá noha je bílá. Krása. Máme tady dokonce i holky, tyjo, tak ty by byly maně na úhel, se myslím. Co tady máme, tak tohle je konec, doufám, že se vám líbilo mé oby, kdybyste chtěli další stačí říct, klidně si můžete poradit nějaké téma, jo, poradit nějaké téma na oby, jestli chcete, můžete dát donate. Mě to minule tady ještě spomnulo někam do hloubového světa, jsem tady k tomu lesu, tam jsem to bohužel neprošla, ale bylo to z ničeho nic, vypadalo to vcelku hezky, je škoda, že jsme se tam nedostali. Nevím, jako to vůbec bylo, viď? No, že to bylo taky chaotický, takže možná příště, když holky budete dělat nebo nějaký oby, tak si to pořádně nejdřív projdi přesně ty teleporty a dokud si nejsi 100% jistá, nebo aspoň na 90%, že to bude v cajku, tak to neposílej. Prostě to fakt udělej, aby to bylo prostě bez chyby, když to tak řeknu, jo? Takže jo. Radši si na tom dát více práce, musí se nechat, už se zlepšilo to, že to vypadá propracovaní, ale ještě ty teleporty trošku na tom zabrat, takže tak. My se uvidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.